Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. I letos byl v Klatovech připraven oblíbený motoristický den. Dnes v Autonejdl Klatovy pořádáme tradiční akci s názvem Jarní servisní prohlídky. Tak jako každý rok je o ní velký zájem mezi motoristy a proto už od rána přijíždí vozy, které na 8 stanovištích odbavujeme a provádíme jednotlivé úkony. Otevřeli jsme v 8 hodin ráno a frontu jsme měli až na hlavní silnici. Měli jsme celkem 8 stanovišť. 4 stanoviště byly jarní servisní prohlídky, kde prohlížíme vozy před jarní sezónou. Máme tam vždy mechanika a technika. Mechanik vůz prohlíží a technik vše ukazuje zákazníkovi a ukazuje chyby na voze, co by bylo třeba opravit. Pak máme 2 stanoviště, kde vyměňujeme zimní pneumatiky za letní, máme stanoviště, kde měříme tlumiče a posledním stanovištěm je, že dnes za výhodnější cenu měníme olej v motoru. Nezapomněli jsme ani na nejmenší, na děti, proto si dneska mohou udělat náramek z gumiček. Šikovné děti si mohou vystřihnout model automobilu a protože slavíme tento rok 15 let, tak jsme zvolili historické modely. A vrcholem dnešních hrátek je závod o pohár Autonejdl na 4proudé autodráze, kde v kategoriích děti do 7 let, do 15 let a dospělí soutěžíme o poháry. Další atrakcí dnešního dne byl velký testovací den našich předváděcích vozů. Zákazníci měli možnost vyzkoušet si všechny naše předváděcí vozy a měli jsme připravený i dotazník, kterým nám vyplnili, jak se jim to, které auto líbí, jak se jim líbí jízdní vlastnosti a jak vlastně jim ty naše vozy vyhovují. Ve slosování pak byl vybrán jeden šťastlivec, který získal auto na víkend zdarma. No a já tady zrovna jednoho zákazníka vidím, tak se ho půjdeme zeptat. Dobrý den. Prosím vás, my bychom se chtěli zeptat, tak který auto se vám líbí? Tak jsme sem se teď s tím Meganem novým, pěkný auto, ale půjdu asi do Škodovky, což je naše známá značka, a půjdu do Yetiho. A půjdete ho objednat ještě dnes? Určitě ještě dnes objednám, abych měl se slivou drobet nějakou, dostanu určitě slivu. Jsem rád, že akce měla opět úspěch a proto už nyní připravujeme příští, která bude o klatovské pouti. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.